Vítejte. V září 2019 zahájila společnost Northrop Grumman montáž prvního letového modelu nového mezikontinentálního strategického bombardéru B-21 Raider v závodě 42 Palmdale v Kalifornii pro americké letectvo. V témže roce letectvo potvrdilo svůj záměr nakoupit více než 100 nových bombardérů, každý za 700 milionů dolarů. První zkušební let B-21 se uskutečnil 10. listopadu 2023. Než se však dostaneme k taktickým a technickým charakteristikám novinky amerického letectva, řeknu vám, jaké letouny má nahradit. Co myslíte, že vidíte? Sledujete, jak během jedné minuty vyletí do vzduchu 2250 dolarů a všechny tyto peníze recykluje toto monstrum. Nejznámějším a nejzáhadnějším bombardérem na světě je B-2 Spirit. Je nejdražším letounem amerického letectva a jeho cena dosahuje 2,1 miliardy dolarů. A kdyby každá součástka tohoto 72 tun vážícího letounu byla vyrobena z ryzího zlata, byla by cena tohoto bombardéru jen nepatrně nižší. Kromě toho letoun vyžaduje pravidelné provozní náklady ve výši 135 tisíc dolarů za každou hodinu letu. Není divu, že B-2 je hollywoodskou hvězdou a objevuje se ve filmech od Armagedonu až po Kapitána Marvela. B-2 je letoun typu stealth. Je navržen tak, aby mohl proniknout kamkoliv. Projekt futuristického letounu vznikl v době prezidentství Jimmyho Cartera na konci 70. let. Světlo světa však B-2 spatřila až 17. července 1989. Pád berlínské zdi a rozpad Sovětského svazu znamenaly, že hrozba studené války již není aktuální. A místo původně objednaných 132 letounů bylo vyrobených pouhých 21. Studená válka se však brzy rozhořela na Blízkém východě i mimo něj, takže B-2 dostal příležitost k uplatnění. Ačkoliv to měl Spirit nahnuté, díky spoustě inovací, které byly do tohoto letounu vneseny, se podařilo překonat tehdejší problémy. Jedním z předchůdců byla i F-117. Samotná existence tohoto letounu zůstávala po léta jedním z největších tajemství Pentagonu. Nápad na vytvoření letounu F-117 vznikl během 8leté americké letecké války v jihovýchodní Asii. V letech 1964 až 72 ztratili Spojené státy téměř 2500 bojových letounů, zničených severovietnamskými stíhačkami, raketami země-vzduch a protiletadlovým dělostřelectvem. Vojenští experti se obávali, že pokud by se Amerika někdy zapojila do boje se Sověty v západní Evropě, americké letectvo by mohlo utrpět obrovské ztráty. Proto Pentagon v roce 75 odstartoval přísně tajný program vývoje letounu, který by byl pro radary prakticky neviditelný. Projekt nesl kódové označení Hive Blue. Díky řadě konstrukčních řešení bylo velmi obtížné a někdy téměř nemožné F-117 Nighthawk odhalit. Jedinečný tvar letounu byl navržen tak, aby rozptýlil 99% radarových vln a jeho křídla a panely trupu byly potaženy tajnými materiály, pohlcujícími radiové vlny, aby se ještě více zvýšil stupeň neviditelnosti. F-117 byl pro radar jako golfový míček. Pro srovnání F-15 Eagle zanechává stopu o rozloze více než 25 metrů čtverečních. Nicméně i takto neviditelný letoun byl přesto sestřelen. Jediný ztracený letoun F-117 byl sestřelen nad Srbskem 27. března 1999 během kampaně NATO v Kosovu. Nešťastný letoun byl zachycen nepřátelským radarem, když otevřel dveře pumovnice, aby shodil bomby. Raketová baterie zachytila anomální signál a odpálila raketu SA-13. Pilot se katapultoval, byl zachráněn, ale letadlo bylo ztraceno. Aby se něco podobného nemohlo stát letounu Spirit, vyvinula společnost Northrop všechny součásti letounu B-2 od samého počátku, včetně výrobních nástrojů, testovacího vybavení a 3D modelování a počítačových systémů.
Tvar neviditelného bombardéru je navržen tak, aby odrážel radiové paprsky velkými plochami v horní a dolní části letadla, podobně jako šikmá zrcadla. Tvar B2 je koncipován především tak, aby minimalizoval počet radarů, které jej mohou zachytit. Zajímavé je, že letoun B2 stále drží rekord v nejdelší bojové misi v historii, která se uskutečnila v roce 2001, kdy letoun Spirit of America a 5 dalších letounů B2 vstoupilo do afgánského vzdušného prostoru na rekordní 44-hodinovou misi. B2 přesto rychle přistála, ale s běžícími motory. Poté odletěla zpět do Missouri a celkem strávila více než 70 hodin nepřetržitého provozu. B2 se rovněž účastnila operací NATO během konfliktu v Kosovu. Objevil se však i další neviditelný letoun, Rekordman, který vypadal stejně hrozivě jako Spirit. SR-71 Blackbird byl revoluční, protože to byl první letoun navržený pro dlouhodobý let rychlostí 3200 km za hodinu. Svůj první uskutečnil 22. prosince 1964 a mohl operovat ve velkých výškách, aby se vyhnul nepřátelským hrozbám. Průzkumný letoun SR-71 byl koncipován tak, aby létal rychleji než jakýkoliv sovětský letoun té doby. Tým konstruktérů usiloval o rychlost přesahujících 3000 km za hodinu a to se mu podařilo více než dobře. Dokázal letět rychlostí 3,3 Machu, což je dosud nedosažitelná hodnota, i pro stíhačky páté generace. SR-71 měl také základ stealth technologie, černý nátěr Blackbirdu, který obsahoval tajný prvek pohlcující radiové vlny, snižující množství odrážených vln od trupu letadla. Také geometrie trupových ploch byla v té době navržena tak, aby maximalizovala úroveň neviditelnosti. Tyto technologie umožnily, aby se SR-71 na obrazovce radaru objevil o něco větší než pták, ale menší než člověk. Stealth technologie byly dále rozvíjeny v následujících letounech. V B2 dosáhli svého vrcholu, ale je pravda, že bombardér před vlhkostí nezachránili. 23. února 2008 se na ostrově Guam ocitl jeden z nejvýkonnějších letounů na světě v problémech. Několik minut po startu začal Spirit, známý jako Spirit of Kansas, nečekaně klesat. Posádka se snažila získat zpět kontrolu nad bombardérem, jeho levé křídlo však narazilo do ranveje a oba piloti se katapultovali. Jeden z nich utrpěl zranění páteře, ale naštěstí si tato nehoda nevyžádala žádné oběti. Vysoká vlhkost vzduchu na Guamu způsobila, že systém leteckých dat letounu začal poskytovat chybné informace. Výška letounu byla udávána jako 207 metrů s odchylkami 41 metrů od skutečné výšky. Posádka si toho však nevšimla a to není jediná nehoda letounu B2. V roce 2023 byla celá flotila těchto bombardérů odstavena. Důvod pozastavení zůstává nejasný. Deník Air Force Times uvedl, že porucha za letu donutila posádku B2 nouzově přistát na dráze Whitmanovy letecké základny v Missouri, kde hasiči hasili požár. Nikdo nebyl zraněn, ale letka byla z preventivních důvodů uzemněna. Nehody a náklady na údržbu letounu Spirit stále vyvolávají pochybnosti a proto USA připravují nový neviditelný bombardér, který bude obsahovat to nejlepší z letounu Spirit. Charakteristiky B21 Raider se zatím skládají spíše z krásných přívlastků než z přesných parametrů, ale některé detaily mohou vypovídat o revoluční povaze stroje, který má nahradit modely B52, B1 a B2. Raider je první strategický bombardér po více než 30 letech. Vývojáři v Pentagonu a ve vojenském letectvu v minulých letech uvedli, že B-21 bude pravděpodobně bezpilotní a mohl by ovládat malé flotily bezpilotních letounů, které by rozšířily jeho schopnosti pro pokrytí sledovaných oblastí. Tuto koncepci chtějí využít i u stíhaček 6. generace. To naznačuje širší obsah použití B-21. Stíhačky budou operovat v komplexním prostředí hrozeb zítřka a musí Americe umožnit předstihnout protivníky a zároveň odvrátit případnou agresi. Přestože konkrétní charakteristiky systému Stealth nejsou známy, můžeme si jeho schopnosti představit na základě dostupných parametrů, z nich je jasné, že B-21 je zaoblený, elegantní a postavený v podobě tradičního létajícího křídla s rozpětím 40 metrů.
Čím méně ostrých rohů, vyčnívajících konstrukcí nebo hran, tím lépe je letoun ukryt, protože to výrazně snižuje schopnost elektromagnetických vln pozemních radarů vrátit signál z objektu. Pokud jej porovnáváte s B2, uvidíte, jaký je mezi nimi rozdíl. 16-metrový Raider je mnohem menší než 21-metrový Spirit a má mnohem méně panelových spojů na trupu, což naznačuje použití mnohem větších prvků. To už je nová úroveň technologie stavby letadel. Navzdory menším rozměrům vypadá Raider tlustší než B2, což může naznačovat větší faktor užitečného zatížení, než se očekává, pokud se použije proporcionální metoda ve vztahu k B2. Přibližná hodnota užitečného zatížení se odhaduje na 13,5 tuny, B2 má přibližně 18 tun. Celkové náklady na celý program nového bombardéru a jeho životní cyklus činí asi 215 miliard dolarů. Z toho 25,1 miliardy připadá na vývoj, 64 miliard na výrobu a 126 miliard na provozní náklady po dobu 30 let pro flotilu 100 strojů. Náklady na jeden Raider se odhadují na 695 milionů dolarů. To dokazuje, že se americká armáda poučila ze svých chyb a nový bombardér vyrobila menší a levnější na provoz, ale zároveň mnohem technologicky vyspělejší. Podle oficiálních údajů je v americké armádě celkem 140 aktivních strategických bombardérů, ale bez ohledu na to, kolik nových letounů se objeví, nikdo nemůže překonat absolutní sílu B-52. A přestože je to letoun starý 70 let, stále dostává nové aktualizace. Přinejmenším neexistuje jiný letoun, který by dokázal přepravit 32 tun munice a uletět více než 14 000 km na jednu nádrž paliva. Může letět z Washingtonu do Pekingu přes Atlantský oceán a vrátit se s rezervou paliva, ale vzhledem k jeho velikosti a nízké rychlosti je nepravděpodobné, že by překonal moderní nepřátelskou protivzdušnou obranu. Nástup B-21 zahájil novou éru špičkových neviditelných letounů a posloužil jako další důkaz schopností USA. Jen si představte, že B-21 je prvním novým strategickým bombardérem, který byl vytvořen za posledních 30 let. Není tedy divu, že letoun dostal do vínku takové vlastnosti, jako je absolutní neviditelnost, možnost ovládání umělou inteligencí a obrovský arzenál zbraní. Mezi nové funkce patří bezpilotní režim, v němž se Raider promění v plnohodnotný dron, vyzbrojený jadernými hlavicemi, který může automaticky zaměřovat nepřátelské cíle. S pomocí umělé inteligence je letoun schopen ovládat ostatní drony v roji. Raider je schopen samostatně útočit na cíle z výšky 15 000 metrů. Systém Fly-by-Wire přijímá vstupní signály od pilota a dalších senzorů letounu, přivádí do počítače, který vytváří výstupní signály pro servořízení a zbraňové systémy. Mimochodem právě na B-21 byla stealth technologie dovedena téměř k dokonalosti. Jedná se o neviditelný letoun navržený tak, aby mohl nepozorovaně proniknout a dosáhnout jakéhokoliv cíle. Radarová stanice vysílá radiové vlny a pokud se od letadla odrazí, je objekt viditelný. Aby se radar oklamal, nesmí objekt jeho záření odrážet, a to pomocí materiálů pohlcujících záření, jako je například voština z uhlíkových vláken. Další z možností je odrazit radarové vlny jiným směrem, aby se nevracely zpět. Tato možnost je spolehlivější a samotný tvar B-21 rozptyluje radarové paprsky, jak jen to jde. A v těch částech trupu, kde to není možné, se aktivuje inovační absorpční nátěr. Tím se vývojářům podařilo dosáhnout téměř 100% utajení před radary. Na jednu nádrž dokáže urazit 12 000 km rychlostí přes 1000 km za hodinu. Hlavním a zároveň odstrašujícím trumfem B-21 je však jaderné bombardování. Díky příchodu tohoto letounu se USA už nemusí spoléhat na drahé raketové nosiče, které pravděpodobně nebudou schopny překonat protivzdušnou obranu nepřítele. Díky novému letounu bude možné zasadit jaderný úder kdekoliv na světě velmi rychle, efektivně a zcela nepozorovaně. Na druhém místě z hlediska ničivé síly je kobercové bombardování. Takový scénář dokáže realizovat právě Raider. Vypálí 80 konvenčních pum nebo 40 kazetových náloží, které mohou okamžitě proměnit několik hektarů půdy v poušť.
B-21 má do roku 2040 nahradit 45 strategických bombardérů B-1 a 19 strategických bombardérů B-2 z 90. let. B-21 by měly také nahradit prastarou B-52, která se vyrábí od 50. let minulého století. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud vás video zaujalo, dejte like, pište komentáře a brzy opět na viděnou.